Havířov a Karviná, dalo by se říct v jedné lavici, respektive za jedním jednacím stolem. V pondělí 15. listopadu 2021 se uskutečnilo v havířovském hotelu Rudolf společné setkání zástupců havířovské a karvinské radnice za účasti primátorů obou měst, havířovského Josefa Bělici a karvinského Jana Wolfa. Jsme se dneska setkali vlastně na takové první schůzce s panem primátorem z Karviné, protože jsme přesvědčeni o tom, že máme spoustu společných témat. Ta témata jsou napříč oběma městy velmi podobná a myslím si, že i dnes se ukázalo, že je to postup správný. My chceme v některých otázkách náš postup koordinovat, tak abychom byli schopni pro naše občany vyjednat prostě lepší podmínky, jak na centrální úrovni, tak řekněme ve vztahu ke kraji. Tak bavili jsme se o energetických projektech, konkrétně o energetice, jaké zkušenosti mají v Karviné, jaké zkušenosti máme my, co nás potkává v rámci EPC projektu, v rámci komunální energetiky, v rámci, řekněme, vytápění domácnosti a tak dál, změny na trhu s energiema, to znamená plyn, elektřina a tak dál. To je něco, co naše občany velmi trápí a myslím si, že do budoucna to nebude úplně jednoduché. Bavili jsme se o otázkách sociálních, to znamená o, řekněme, vyloučených lokalitách, o tom přístupu k vyloučeným lokalitám, o tom, jaké mají města nástroje k tomu řešit situaci, o zvýšení bezpečnosti například, protože Karviná je v některých projektech dále než jsme my a my samozřejmě chceme těžit z těch zkušeností. Mluvím teď konkrétně třeba o kamerových systémech, o zabezpečení, o propojení na policii České republiky. My na tom jako velmi intenzivně pracujeme, takže z těch zkušeností chceme čerpat. Bavili jsme se o sportu, bavili jsme se o té dynamice toho vývoje, bavili jsme se o pandemických opatřeních, o tom, jaký vývoj to má na území statutárního města Karviná a tak dále. Tak jak říkám, těch témat je celá řada. Já jsem rád, že jsme se sešli, že jsme si řekli o možnostech spolupráce, předávání zkušeností. Každé město má své problémy a vždycky to dobré, co v tom městě je, tak není špatné, aby to druhé město mohlo využít případně ke svému rozvoji. Minimálně jsme dostali podněty k tomu, abychom se nad nimi zamysleli a s panem primátorem jsme se dohodli, že si uděláme nějakou další schůzku, aby dali ty... A co například, jestli byste mohli být konkrétní? Tak je otázka sociální oblasti, bylo řečeno o bezdoplatkových zónách, o vůbec zneužívání systému sociálních dávek, to je velké téma v Karviné, které chceme řešit. Je to energetická koncepce města, jsou to otázky kultury, sportu, těch témat je spousta, říkám, každé město má své problémy, každé město má své úspěchy a vždycky to dobré z toho jiného města si vzít za příklad není špatné. Budou pravidelná ta setkání? Já doufám, že budou pravidelná, věřím tomu a dnes jsme se tak dohodli, takže teď jsme na řadě my, Karviná, takže teď to setkání předpokládám bude někde na našem území.